ale ne, kdysi, oni jsou celý ty roky, prostě jsou a dá se, no a i ty polštáři jsou ještě furt jako dobrý. A říká, to se dneska o tom může snít. No. Ale to je jako... No, právě, no. Jo. No, takže nemůžou. No, já taky to nevím. Ještě nějaký šat? Tam toho, tam já kdybych to věděla, Já si asi tohle nemůžu. Mně to sluší. Výrazně můžou. ale tohle je teda jako... No však jo, já neříkám, že to chci No, zadarmo. jako, ale jako... Toto, jo, nový věci tady, jo? Jo. No. Tahle je taky, ale víš co, ona je napatlaná tím voskem na kůži. Jo. Proto je taková, jako to vypadá jako flekatý, ale není. A, no, Tak třeba tady máme takovouhle novou chalenku. no, a koženková to není to, já jsem si taky řekla koženková. Co se nosí v naší Ale dnešní ne. době? No tak Nemám ráda, musíš takový vyniknout ty ramena. Tak jo, A v dnešní době se třeba nosí takovýhle prsy. Nemám zrkadlo, já si jdu podívat do koukání. na chodbě. Ty ale bělý je jako velký, a to by si mohla Nejší barvy, jako třeba barevné a tak. No, Takže třeba... oči úplně, že je úplně oči jako co? Že krásný. Já nemůžu ty ramena mít takový široký. No můžu, ale... Já ti dám do rakve potom. Oni nás všichni furt do rakve. Jinak je to fakt jako Tohle bundo, to je jako teď fakt jako Nobel. Jinak jako No to- já to- právě to- než to- jsem to- za to- stolik Nobel, jako to je... No. Ale mě to nepřipadne, že ty ramena jsou, že? Já se jdu podívat. Máte ráno teda to léto, tak tady Počvak, máte protože... krásný Nobel. Musíte myslet na to, že já ráda mám takový zajímavější, extrémnější věci. Takhle na půl, to mám ráda. Tak třeba... Chci to tak pokazilo. Líbí se vám můj mikrofon? Takzvaná bunda v povětří. Ano, to je krásná. A to si všechno budete koukat. A ještě dám musím doporučit. A víte co? Já si koupím tohle, anebo tohle. Krása. Jo, to je teď jako nové a jako moc lidem to tady jsou tady. Ale asi si koupím nějaký šátek. Ale to je krásné. Je to jenom za 200? To není nic pro mě. Nebo tady máme takový, to je nádherné. Takovou vestu, jakoby, je teda teď jako nová, tady. A to je pěkná, a nebo jaký tady máte všechny vesty, anebo takovou, ale to je taková moc jako nová. Jo, vlastně jsem to úplně zapomněla. To by se vám fakt mohlo líbit. Tady máme úžasný. To miluju. Tak kabátek modrý, ale kde on vysel, tady by asi spadl na zem. No a Tady byly ty kratší. tady máme, tady má krása, sluší vám to. No tady máme takové tako. Líbí se vám? Líbí se vám? To je moc pěkné. Je takové to extrém. Myslíte, že by se mi to vešlo na druhou ruku, že by? Ano. Taky si myslím. Vy to si mám zkusit. Myslím, že bomba. To je oblečení. Tak a ještě pro vás mám výhodnou nabídku. Jestli si koupíte celý tenhle nákup, tak vám zdarma dáme ramínko. Nejvíc A to je teď, a to je teď novej jako doplněk, když to takhle dáte, tak máte to na ruku jak náušnice, že takhle? No ano, to je prostě náušnicové ramen. Jo, anebo nějak to, jo, takhle. Můžu i druhé? Jo, když si koupíte. Paní, spadne z vás vlasy. Paní, to nejde. A víte co, já si radši nic nekoupím, všechno ty hudky si vrať tam, kam patří. Dneska tady je to Já bych si chtěla koupit tohleto. A nebo všechno tohle plus ještě nic. Vraťte to prosím ty ramínka.
Holky, dávejte pozor, ať to není špinavý. Já nevím, jestli to vyselo tady. Já jsem jen kameraman. Já vím, no. Tak ona už nemá. Jestli jsem, protože to bude mít špinavý. No a ještě nechcete s něčím pomoct, jakoby? No, podívám se ještě. To je krása. Jo, a víte, co bych vám doporučila? Kabelku, když vy nemáte žádnou kabelku, jenom tu jednu. Za chvilku je tady prima. Nemáš fláž? Televize. Je ta šefrno